Ahoj, já jsem Martino Gol ze Skučup.cz a vítám vás u dalšího nového videa. Dneska tady máme další unboxing, koukneme na Blazer Pro Outroom. Je to 2FX, je to nová koloběžka od nich. Tady koukáme, že slaví 10 let, což je úplně bomba. Když nějaká firma je 10 let, stejně jako my taky už prodáváme 10 let. Jenom byste věděli, nebo tento rok budeme slavit 10 let. Tak jo, pojďme kouknout, jak je zapalená. Koukneme na ní. Tak. Oba mají celkem hezký, no úplně bomba. Takhle má vypadat správně zabalená koloběžka, když vidíme, že to prostě celý krásným jakoby obal. Tak ještě k tomu máme samozřejmě nějaký manuál a dávají tomu dva imbusy. Tady máme jeden, tady máme druhý, ale doporučuji spíš koupit nějaké jako kvalitnější imbusy. Tyhle ty stojí za prd, jo, jsou to pak také hodně easy imbusy. Tak jo, jdeme ji rozbalit. Tak jo, tady máme vytažené řídítka, když jsem je chytil do ruky, tak jsou celkem lehký na to, že jsou ocelový. Máme tady hezký spěry, což je bomba, zvýší to nějakou určitou pevnost. Gripy jsou tyjo, celkem měkký, ale za mě jako úzký, koncovky klasicky plastový. Jako jo, takže úplně na chill. Jinak co se týče objímky, je ta klasická objímka se dvěma šrouby. Ty jsou myslím M6 a na pětku imbus, když tady kouknu, tak vlastně zářez je výš než ta objímka, bylo by super, kdyby ten zářez byl pod tou objímku, ale koukám, že ta vidlice je dostatečně dlouhá, takže by to nemělo vadit. Pojďme se kouknout na rozměry řídítek, když to tak vezmeme od oka, nějakých 540 mm je vejška, šířka je nějakých 525 mm zhruba. Tak, pojďme na to důležitější, jo, ještě když tak bych zapomněl říct, ty průměry je 28 vnitřní, vnější je 32 mm, klasický ocelové řídítka, takže za mě je celkem pohoda. Jinak tady máme samozřejmě to důležitý a to je deska. Deska vypadá takhle, vypadá fakt pěkně, líbí se mi prostě ten hranatý tvar vepředu. Za mě je celkem fajn, začneme teda od zezadu. Kolečka jsou s hliníkovým středem, 100 mm a myslím, že tam jsou ABEC 9 ložiska. Ta brzdička je klasická bezpružinková, tady koukám, že to jsou na imbus 4, což je celkem taky jakoby super. Nevím, jestli tam má concave, myslím, že to je bez concaveu. Grip tape celkem pěkný, tady název takhle z té koloběžky nebo toho typu, za mě jako celkem parada. Tak, pojďme na to, pojďme na předek. Když začneme u vidlice, tak vidlice je dvoudílná, ocelová, bezzávitová pro IHC komprešní systém. Je tam Neko headset neintegrovaný, takže vlastně ty misky máte nalisovaný. Krk desky je dvoudílný, svařovaný, jo, takže prostě celkem standard, prostě u takových jako cenově dostupných koloběžek. Samozřejmě 100 mm kolečko taky s hliníkovým středem. Spodek desky vypadá takhle. Ty grand raily jsou celkem, nebo ty grand raily trošku schovávají ty svary. Celkem fajn, možná by to mohlo být trošičku víc jako dovnitř. Ten tvar desky je fakt doopravdy pěkný. Tak jo, pojďme ještě kouknout. Bych zapomněl na délku desky. Tam má nějakých 502 mm, cca šířka desky nějakých 117. Je to od oka, když tak 370 mm je full space. Jo, všechny parametry naleznete v detailu produktu. Tak pojďme koloběžku poskládat, uděláme drop test, zvážíme si a něco si ještě u ní řekneme. Tak jo, koloběžku máme poskládanou, vypadá takhle. Fakt má hezkou barvu, ten neochrom je hezký. Pojďme ji zvážit. Váha je nějakých 3590 gramů, což je prostě se dalo čekat. Pojďme udělat drop test. No ty jo, pecka, překvapilo mi u toho kolební koloběžky. Tak ukáž, hlavko. Tak ty se točí teda dobře. To jsem nečekal, abych pravdu řekl, protože když jsem to rozdělal, hlavko se mi nezdálo, ale jak se nasadili řídítka, je to celkem super. Tak pojďme na mé klasické hodnocení. Za mě koloběžka fajn, za tu cenu myslím, že přijatelná. Co bych možná tak vytknul, myslím si, že ostatní jako výrobci spíš používají u těchto koloběžek 110 kolečka,
mě by tam více slušeli. Samozřejmě je to spíš pro děti, tady tahle koloběžka, že pro ty děti se myslí tak, aby měli menší kola. Co bych ještě spíš jakoby doporučil příště udělat trošku delší gripy, ty jsou fakt strašně úzký, ale zase je to dětská koloběžka, že já mám větší pracku než samozřejmě desetileté dítě. Jinak za mě hezká koloběžka, cenově dostupná, myslím si, že se určitě bude na ní dobře jezdit a začínat. Tak jo, díky za shrnutí tady toho videa, doufám, že se vám video líbilo, budu určitě rád, jestli mi máte tady tuhle tu novou koloběžku, napište nám do komentu, jak se na ní jezdí, určitě nás nezapomeňte sdílet na sociálních sítích a sledovat nás hlavně na těch sociálních sítích. Tak jo, mějte se hezky a čau u dalšího videa.